Dobré ráno, takže vítejte u dalšího videa. Dneska je to den druhý. Já jsem vstával na východ slunce, ale tady klasicky v Nížině mlha jak blázen. Takže dneska musím asi vyjet o trošku vejš. A proč říkám vyjet? Já mám puchyře jak blázen na mojí pravý noze. Sedřel jsem si ji včera do krve, takže uvidíme, co z toho vůbec bude. A taky jsem si jako debil zapomněl tenisky, takže budu dál šlapat v těch pahorkách, kterými ty puchýře udělali. Jinak nevzal jsem si náplasti, protože babzi nejela se mnou, takže nemám lékárnu ani kuchyňku. Protože se o tohle vždycky stará ona. No, takže si tu nohu asi obvážu, já nevím, izolepou a kapesníkama. A uvidíme, jak to půjde, když jdeme na snídani. Jo, takže jsme po snídani a já si tady teďka jdu trošku zabalit, protože je tady docela bordel. Ne, potřebuji si zabalit věci a dneska teda vyrážíme na stezku korunami stromů tady na Lipně. Tak uvidíme, jestli se mi aspoň tam jakoby poštěstí a chytím tam nějakou tu inverzi. Abych vám něco taky řekl k nastavení toho foťáku. Takže momentálně fotím na Canon 6D Mark II. Mám na tom polarizák. A fotíme na 15 sekund f22 ISO 100. A vypadá to nějak takhle. Tak jo, uvidíme, co z toho bude. Doufám, že to bude stát za něco, protože to vypadá to dost dobře. Ještě tady předtím proletěl racek, takže kdyby proletěl znova, tak bych se nezlobil. No a uvidíme. Výsledek, když tak hodím teďka sem. Tak je odfoceno, natočeno a jedeme dál. Doufám, že to za něco stojí a taky doufám, že ten koncept bude fungovat. Dobrý den. Já si chci zeptat, autobus na tu stezku odjíždí odsaď, že? A stojí něco? 50 korun. A platí se na místě tam, v autobuse, nebo tady u vás? No, můžete tam i tady. Jo? Tak můžu rovnou tu stezku, teda autobus, taky asi. Protože lanovka nejede, ne, teďka. A tenhle lístek teda platí i naspátek, že jo? Mhm, jo. Super, tak jo, děkuju moc. Hezký den, naschle. No a my pojedeme teda autobusem nahoru. Uvidíme, jestli tam vůbec něco bude vidět a jestli jo, tak si zaplatím teda tu stupenku na tu stezku, ona stojí nějakých 200 korun, 270 korun, což je docela dost. Ale tak uvidíme. Možná i kdyby byla mlha, tak to asi zkusím, protože by to mohlo být zajímavý, třeba bych chytil inverzi, kdybych tam počkal do večera. Paní mi dokonce dala seznam autobusů, kolik to jede zpátky, ta jízdenka platí i jakoby na cestu zpátky, tak kdybyste jeli do Lipna, tak určitě. Akorát teda mě stála 50 korun tam i zpátky, protože si myslím, že to je mimo sezónu, že kdybyste jeli v té sezóně, tak to bude o dost dražší. Tak jo. Jinak dneska jsou to teda vlogy na M50, zatím se mi mega líbí. Co se mi na ní hodně líbí je ten, jakoby, že to má ten vstup na ten mikrofon, že nemusím používat ten interní mikrofon. Uvidíme, jak to zní. A taky asi udělám celou recenzi na ten foťák, když už ho mám u sebe, že jo. Jinak zatím si můžeme teda projít, co já si na takovýhle výlety balím.
termoska s černým čajem. Černý čaj, citron, cukr, klasika. Tady na té straně batohu máte, mám externí nabíječku, lenspen, tady je lipstick, izolepa, zámek, silika gel, rukavice kožený, flašku s vodou, kovový brčka a sporky. Mám tady čelovku, další dvě externí baterky, tady ta má myslím, že 25 000 mAh, tady ta má 20 000. Tatranka, proteinová tyčinka, ND filter, tady to je ten step down ring, protože mám 24,70 a 35, oni mají jiný diametry těch filtrů. 6D Mark 2, 35, 1, 4, 2, 24,70 Mark 2, 2, 8, lampička navíc, kde by náhodou. Mám ji v noci většinou teda, když právě potřebuji vybalit batoh a nevidím se do něj, tak používám tuhle. Tady to jsou moje field notes, propiska, výhradně Parker. A jo, to vypadá, že všechno asi. No a když ten batoh zapnem, tak tady na předních popruzích mám jednu baterku, druhou červenou, kdybych šel v noci, pořádnou karabinku, na tý nešetřete, karabinky si pořizujte, prostě pořádný si připlaťte radši. Tak z tady tý malinký kapsy boční mám dvě náhradní baterky a tady na klíčence mám tady tu blbost, která slouží vlastně na stativový destičky, na odmontování šroubu a tak podobně. A tady v té horní kapse mám teda, nosím dvě náhradní SD karty a tady mám takové blbosti, jako je švýcarský nožík, dezinfekce na ruce a hořčík, protože mám problémy s křečemo. No a po kapsách nosím ještě pár věcí. Když si rozepnu kapsy u bundy, tak tady mám normální sluchátka drátový. Ještě nemám AirPody, jsou moc drahý na mě, radši si šetřím na nějaký fotografický věci. V druhé kapse je trošku bordel, takže další lipstick. Tady tý dózičce od filmu nosím drobný. Klíče od auta, peněženka. Nosím jenom takovouhle malou peněženku, protože nerad nosím hotovost. Mám v tom jenom karty v podstatě. Takže tak. No a v kapse od kalhot v zadní nic nemám. V přední mám telefon, v druhé kapse nosím nůž. Už asi teďka to budou, tyjo, už to bude asi půl roku, co ho mám. Tohle je Spyderco Cenacashes, ostří tvrdosti 10, hladká břitva, klips na zezadu, hrubá rukojeť. No a to je všechno, co vlastně nosím na takovýhle výlety. Jede už ten autobus? Hodně. Na tu stezku jenom jednu. Mm, jeden dospělý. No, studenta nemáte asi, bože, že? No. A kódem nahoru přiložíte. Mm-hmm. Jenom se dáte tam kvůli statistice, odkud se k nám přijde. Z Prahy. Praha, výborně. Tak jo, děkuju moc. Děkuju. Tak jo, máme lístky. A jdeme. Wow. Vypadá to, že teď budeme sami, před náma jsou jenom dva páry. Takže pohoda. Jenom jestli sem budete razit fotit, stejně jako já, tak mějte na paměti, že stativy jsou tady zakázaný. Takže stativ nechte doma. Já mám jenom tady ten mini stativek, na který mám... naučná stezka. Já mám jenom tady ten mini stativek, na který mám tu M50. A tyjo. Wow, vypadá to tady drsně. Myslím, že by tady něco z toho... Co by tady z toho mohlo být? Brhlík lesní. Tak jo, jsme tady. Vzal jsem si sluneční brýle. Inverze žádná. A za to tady jsou vidět ze zhora konečně stromy. Myslím, že z tohohle by asi mohlo být něco. Jinak to, že mám teďka ruku přes ten, to by asi kanon
nerad viděl. Jinak fakt strašně děkuju za zapůjčení té M50 a té G1. To záchrana totální. Tak jo, já si dojdu najít úhel, jdu to trošku pofotit a pak se zase ozvu. Wow, lens flare. See it? Takže já se zase hlásím, stezka koronami stromů nebyla špatná, ale že by to byla nějaká jeba, se taky říct nedá. Ten žlutý strom, který jste tam viděli, jestli jste ho vůbec viděli, tak ten mi nakonec zmizel v mlze, i když je prostě, já nevím. On je prostě tak 20 metrů před námi a zmizel mi prostě, jakože foťák už na něj ani nebere fokus. Takže postupně jdu dolů. Slunce je pořád takhle jako divně v té mlze. Je to super světlo na focení, ale ta modrá obloha, která předtím byla, už teda taky zmizela, takže v inverzi už nedoufám. Musím se k něčemu ještě přiznat. Já jsem se doteďka jsem si nepřipouštěl, že se mi tady ty bezrcadlovky líbí, ale jak mám tu M50, to bych ale musel mít prachy na R-ko, že jo. Ne, já mám teďka 6D2, přemýšlím, že přeskočím, ale nechce jsem ještě na to R-ko, protože jí mám poměrně novou, prostě koupil jsem si ji, když vyšla. No, přemýšlím, že si ji ještě nechám a až vyjde něco jako R2, tak asi přejdem. No. A co mě ještě napadlo vám ukázat je tohleto. To je tabulka vlastně odjezdu a příjezdu autobusu. Máte tady všechny ty odjezdy, takže jestli se vám to hodí, tak si to teďka můžete vyskrýnovat a můžete si naplánovat výlet už doma. A pak se jenom vlastně přijedete a jedete nahoru a už všechno víte, všechno máte. To začínají se mi fakt líbit bez zrcadla. Možná to byla chyba, že jsem si tohleto půjčil od Canonu. Tak jo, jsme zpátky dole. Jsme tamhle za mojí velrybou. Velryba vymyslela Babzi, protože já jsem předtím měl Audi A3, když jsem vlastně udělal papíry. A teď jezdím tady tou A6 a ta A3 to byl takový malinký prostě třídveřový auto, takže to byl brouček. A pak když prostě Babzi viděla tady tu A6, tak řekla, ty vole, teď to vypadá jak velryba. Takže od té doby je to velryba. Tak jo, foťák nechám, taky tady už se vybíjí. Takže my se asi uvidíme zpátky na chatě se uvidíme. Tak jo, jsme zpátky na pokoji, já si akorát teda zálohuju tamhle vzadu v té tmě všechny foťáky, všechny data a večer chci vyrazit ještě ven a vyfotit jednu hodně specifickou fotku. Doufám, že mi to vyjde, je to tady jenom kousek za chatou, to chci vyfotit, nic divokýho a dneska trošku větší relax, udělám ty fotky, podívám se na to, jak vypadají. Tak jo, to je pro dnešek všechno, já děkuju, že jste to sledovali a my se vidíme v dalším videu, anebo se vidíme vlastně po střihu, protože ještě nevím, jestli budu cpát 2 dny do jednoho, anebo jestli tohle budou každý den jedno nový video. Uvidíme. Tak jo, děkuju za pozornost, mějte se krásně, zatím čau.